Co to je válka? Víš, kdo to je terorista? A co dělá počítač? Co to je muslim? A co to je svět? Co to je Amerika? Co to je, Matýsku, zbraň hromadného ničení? Co to je láska? A odpovíš mi teda popravdě? Tak jo. Tak řekni mi nejdříve, jak se jmenuješ. Já to vím, ale lidi to neví. Máte tady fasáno. Matěj Vosáhlo. Výborně. Máš radost ze svého jména? Mám radost. Máš radost, že se jmenuješ Matěj? Jsem Matej. Co to je válka? Vojáci. Vojáci. A co se dělá ve válce? Cíli. Střílí. A je válka dobrá anebo špatná? Spadá. Špatná. A proč je špatná? To je smrt. Je to smrt, že? Nejdřív smrt. Lidi smrt. A proč lidi střílí na jiné lidi? To jsou lidi hlupí. Jsou hloupí? To si Já. myslíš? No? Že jsou hloupí, že střílí na jiné lidi? Ano. A proč to dělají ale? Proč jsou tak hloupí? Proč myslíš, že jsou tak hloupí? Víš to? Myslíš si o tom něco, proč jsou lidi hloupí, že střílí smrt? Nevíš, že? To je smutné, že? Stole. Smutné. Tak budeme se bavit o něčem veselějším, jo? Já. Tak. Řekni mi třeba, kdo je dobrý člověk. Jako Kuba a Matej. Jako Kuba a Matěj, dobře, to jsme my dva. A kdo ještě jiný je dobrý člověk? No tak Tomáš. Tomáš, kamarád Tomáš. Já. A proč je Tomáš dobrý člověk? To je hodný kamoš a Je kajat. to hodný kámoš. Máte rád. Jo? A A myslíš si, že jo. To Tomáš je hodný kuk. je to hodný kluk? Já. A myslíš si, že Tomáš by mohl být taky voják a střílet do lidí smrt? Ne. A proč ne? Necelý. Nestřílí, že? Necelý. A jak často cvičíš? No to je celé. Je to zdravé, ano, to je zdravé, výborně. Takže cvičíš dost. Dost. Cvičíš skoro každý den Ano. a někdy máš volno. Ano. A kdy máš volno? Tady máme. Teď máme teďka volno, že? Vidět. Ty už si dneska cvičil, že? Ano. A co to je život? Co je život? Krásný den. Krásný den je život? Život. A jak vypadá krásný den? Tady máme. Dneska máme krásný den. Teď asi neden. A co se ti líbí na dnešním dnu? Co je krásné? Tady, slunko svítí venku. Slunko svítí. Víš, kdo to je terorista? Co je to? Vím. Kdo to je terorista? Člověk. Jaký člověk? To je pán. Pán, ale jaký pán? Co dělá terorista? Nevíš, že? Nevím se. Ty to slovo To neznáš. je slovo. Neznám. Je to jenom slovo, že? Já. Terorista je jenom slovo, že? To je slovo, no. Jak to, že ho neznáš? Ty ses nikde neučil, kdo to je terorista? Nejlepší. Neučil, že? Ne, nejlepší školy. Ve škole se to neučíš? Ne, Neučíš, nejlepší. že? Psát, číst, citát neumím. Psát, číst a počítat neumíš? Ne. Taky ne? A proč to neumíš? Já jsem hlupý. Nejsi hlupý.
Nejsi hlupý. Ty jsi moc chytrý. Jsem chytrý. Jsi. Nejsi hlupý, Matýsku. Jsem chytrý. Jsi chytrý. Ty umíš jiné věci. Jsem hodný, chytrý. Jsi hodný a chytrý. Člověk. Člověk, přesně Kamáš, tak. Kamarád. Kamarád, přesně tak. Nemusíš umět číst na záda počítat. Že ne? Ne. No a dál. Dál. Tak řekni mi třeba, Matýsku, kdo to je zloděj? Topič a hách. Lupič a vrah. Ale ne všichni zloději jsou vrazy. Ne. Co dělá zloděj? No tak přijede policie a bude autem a co dělá. Přijede policie a odvedou ho, jo? Jo. Uh-huh. A co vlastně dělá zloděj? Hod krade. Krade. A prachy. Co? Krade prachy? No krade prachy. A může krást i něco jiného zloděj? Ne, nic. Jenom peníze? Peníze. Ale může ti ukrást třeba telefon? Taky. Že? Klíče, auto. Klíče, auto. Uh-huh. A co dělá počítač? Píše. Píše. Píš, co to je Facebook? To je .com. .com. CZ. Já to fukazám. Facebook.com. A víš, co to je? Víš, co se dělá na Facebooku? Co se tam dělá? Nevíš, že? Nevím. Ty nemáš Facebook? Nemám. Ne. Nemáš? Ne. Nemám. A co děláš jiného, když nejsi na počítači? Já nepíšu. Ty nepíšeš na počítači? Ne. Neumím. Neumíš? Ne. To nevadí, ne? Nevadí. Ne. A telefonovat umíš? Umím tež. A s kým telefonuješ? No tak třeba Kubu, Jitku. Jitku a Kubu. Zdenka. Zdenka. A Jitka je kdo? Cekra. Segra. A Kuba je Petr. A Kuba je bratr. Jasně. Takže telefonovat umíš? Jo. A na Facebooku nejsi? Ne. A jakou třeba děláš doma práci? Já bají obědy. Nádobí. Dříví. Dříví. Svata, ne? Lišty, listy, kapat lišty. Listy hrabeš. A teď co? Co ještě děláš doma? Sávat, habíhat. Vysávat, vytírat. Čičit. Cvičíš. Hotovo. Hotovo. To stačí, ne? Stačí. Pak máš ještě svůj čas volný. Moje, volný. Volný čas. Volný noc. Vás. Dobře. Já mám čas. A Matýsku? Ano? Co seš? Co to je Amerika? Chceš to? Město? No. A co se tam děje v tom městě v Americe? No tak je. Babebeli. Medvědi, lišky, medvědi lišky. Babeci. Medvědi a lišky, jo? Veci. Aha, vlci. No. To je Amerika? No. Co to je? Co to je smrt? To je duch smrt. Smrt je duch? No. A co dělá? Co chci. Michael Jackson? No. Jak dělal ducha, ten film? No ten. Tak tam je smrtka. Tam je smrtka. Ano. Ale co to je smrt, když někdo umře? Když někdo umře? To je člověk. Člověk. A co se s ním stane, když umře? Nežije. Nežije. A co se děje potom? Co když jako nežije, když je mrtvý? Co se dělá dál? Co se dělá s mrtvým člověkem? No tak co jde policie? Policie nemusí. Ale Matýsku, umřeš i ty? Já. Umřeš? Já. A Kuba umře? Já. A kdo ještě umře? No, mamka a Zdeněk. Mamka a Zdeněk. A Katka. A Katka. Všichni umřou, no, že? A Pavel. A Pavel. Tež. A kdy? Kdy umřou? Kdy umřeme? No, tady doma. Doma umřeme? Máme zeme. Ale kdy? Na zem. Kdy umřeme? Ty umřeš kdy? Víš to, kdy umřeš? Na zem. Na zem spadneš. Spadnu.
spadnu na zem a budu smrt. A budeš mrtvý, bude smrt. Jako duch. Jako duch. A co potom? Už nebude Matěj? Nebude Matěj. Ani Kuba? Ne. Kuba ne. Takže všichni umřeme. Ano. A potom? Co potom, co umřeme? Nevíš? Nevím. A Matýsku, co to je být živý? Veget. Veget. To je život? Ano. Veget. Je kola zdravá? Není. Není, že? To je cukr. Je to cukr. Není sama. Není zdravá, že? Ne. Já piju čaj. Ty piješ čaj. A kafičko. A kafičko. A to je zdravé? Jo. No zapřemýšlej sám. Voda. A proč? Voda je zdravé. Voda je zdravé? No. A kofola? Ne, to je cukr. Kofola je cukr, že? Kofola je cukr. A co je zdravé? Čaj anebo Pepsi? Čaj. A proč? No, to je kola je, ne kola. A Pepsi je, není zdravé, to je cukr. Pepsi není zdravé, je to cukr, že? Jo. Matýsku, no? Co to je Bůh? Bůh? To je pán. Pán? A jaký to je pán? To je duch. Duch. Takže to je něco jako smrt? No. Duch je taky smrt. To je smrt. A smrt je taky duch, si říkal. Ano. No ale kdo, a co to je Bůh? Bůh. Nevím. Nevíš? Ne. A vadí ti, že to nevíš? Tak. V pohodě, jo? No jo, ne. Co dělá Bůh? Nevím. Nevíš? Jak to, že to nevíš? Jak to, že nevíš, co je Bůh? Tak nevím. Ty se to neučíš? Neučím. Ty se neučíš, co je Bůh? Ne, neučím. No. A víš, jak se jmenuje ten člověk na tom kříži? Ježíšek. Ježíšek. A proč tam je? Já nevím. Nevíš, že? Já to taky nevím. Co to je politika? Lidi. Lidi. A co, co dělají? Kecají. Kecají. A co ještě dělají? Srandu dělají. Dělají srandu, aha. Jsou to normální lidi, že? Lidi jsou. To je sando. Co to je muslim? Nevím. Nevíš. Kdo to je Allah? Nevím. Nevíš. Kdo to je Hospodin? Nevím. Nevíš. Kdo to je... Co je to Irák? Nevím. Nevíš. Co to je, Matýsku, zbraň hromadného ničení? Nevím. Nevíš. Co to je láska? Pusinky. Pusinky. Katka a Kuba. Katka a Kuba. Pusinko. A co to je ještě láska? Nebo stane tam manko a pusinka má. A kde všude je láska?
co to je svět? To je život. Svět je život? Jo. A proč je svět život? Hráčka. Hráčka. Láska. Jo. Svět je život, protože je to láska? Jo. Já ti moc krát děkuju, Matěj. Jsi fajný brácha. Já si myslím, že budeme mít pěknou vzpomínku, až si to jednou spolu pustíme. Yeah. Že jo? Jednou si sedneme, dáme si kafičko a řekneme si, hej, podíváme se, jak jsme si spolu kdysi povídali. Yeah. Na domečku. Jo? Yeah. Pozdravíme se? Yeah. Pozdravíme sami sebe? Yeah. Tak pojď sem. Pojď, pozdravíme Matýska a Kubu. Řekni. Čau Matýsku, to říkám já. Čau Matýsku a ty pozdrav mě. Ahoj Kubíku. Tam mě pozdrav do kamery. Ahoj Kubíku. Ahoj Matýsku. Mám tě rád, bracho. Dík moc. Tak jdem na oběd? Jo. Jdem na oběd. Děkuju. Děkuju. Co to je svět? To je život.